Absolutismus v Rusku. Vývoj státního zřízení v Rusku od samoděržaví s bojarskou dumou a zemskými sněmy, jež bylo specifickou formou stavovské monarchie, k absolutismu probíhal od sklonku 17. století a byl v hlavních rysech ukončen v první polovině 18. století. Vznikla úřednicko-šlechtická monarchie Lenin, jejíž sociální kořeny se odlišovaly od absolutních monarchií v západní Evropě. Svrchovaný vládce se v Rusku plně opíral o šlechtu, již vyhovovalo omezení staré bojarské aristokracie, a která hledala u centralizované státní moci záštitu před krvavými selskými rebeliemi. Ruská buržoazie se nacházela v zárodečném stadiu a nemohla být šlechtě protiváhou. Základním rysem tehdejší společnosti bylo nevolnictví, jež se právě v uvedeném období rozmáhalo do šíře i do hloubky, ač se proti němu lid zoufale bránil. Petr I. V průběhu utváření ruské absolutní monarchie náleží přední místo vládě Petra Velikého. Jeho výjimečné nadání a energie se promítly do široké škály reform a zahraničně politických akcí, jejichž výsledkem byla nová tvářnost Ruska, odlišná od doby předpetrovské. Osobnost Petrova třebaže vtiskla originální ráz zejména způsobům modernizace země, pouze urychlila zákonitý proces, který již probíhal. Petr I. se dostal k moci po několika letech bojů mezi příbuznými. Car Alexej Michajlovič měl s první ženou, pocházející ze starého bojarského rodu Miloslavských, syny Fyodora, Ivana a 6 dcer, z nichž nejstarší byla Žofie. Jeho druhá žena, Petrova matka, byla z bezvýznamného šlechtického rodu Naryškinů. Po Fyodorově smrti byl carem zvolen mladší Petr, protože nemocný Ivan nebyl schopen vládnout. Miloslavští vyprovokovali téhož roku vzpouru střelců 1682 a dosadili Petra i Ivana za panovníky a Žofie se stala regentkou. Střelci byli vznětlivým živlem. Kromě vojenské služby se museli živit řemeslem, obchodem nebo podělkováním, platit ze živností cla a daně, ale žolt pobírali mizivý. Jejich postavení se zhoršovalo a mimo jiné to přičítali zavedení nových pluků podle cizích vzorů pravidelné armády. Žofii se vymkli z rukou a při dalším vzbouření dosadili zakrátko do čela státu svého cara, knížete Chovanského, Chovanština. Tato epizoda neodradila Žofii, která střelce opět přiměla k poslušnosti, aby na ně i nadále spoléhala. Až do roku 1689 fakticky vládla Rusku spolu se svým favoritem, V.V. Golicinem. Neúspěšnost tažení proti Krymu a Turecku 1687 a 1689 oslabila jejich pozice a Žofiin pokus využít střelce k uzurpaci vlády se nezdařil. Střelci byli důkladně strestáni. Žofie dána do kláštera a vlády se de facto ujal Petr I. Po smrti cara Ivana roku 1696 se Petr i formálně stal jediným panovníkem. V roku 1695 neúspěšně a rok poté se zdarem podnikl Petr I. výpravu proti Turecku. Obsadil Azov a založil pevnost Taganrog. Zahraničně politické úkoly, jejichž řešení vedlo k válkám se silnými protivníky, nutili Rusko modernizovat vojsko, budovat válečné loďstvo, přejímat vše užitečné, zejména technické novinky od pokročilejších zemí. Petr I. měl proto talent i porozumění vypěstované mimo jiné osobními styky s cizinci, žijícími v Rusku. Takzvané Velké poselstvo do Evropy roku 1697, jehož byl členem inkognito,
proto neplnilo jen úzce diplomatické poslání. Další střelecká vzpoura, inspirovaná Žofií, přinutila Petra I. tuto studijní cestu přerušit a vrátit se do Moskvy. V roce 1700 započala severní válka, během níž se Rusko také střetlo s Tureckem a na ní ihned navázalo tzv. Perské tažení, jímž Rusko rozšířilo své hranice na Kaspickém pobřeží.